To je projekt EUCARE, jehož cílem je posílit vaše postavení v situacích, které mohou ohrozit vaši bezpečnost. V době internetových podvodů a zneužívání umělé inteligence může být orientace v dezinformacích a falešných identitách obtížná. Zde je návod, co můžete dělat, pokud se dostanete do situace, kdy komunikujete s někým, kdo se vydává za někoho jiného a kdo se snaží vás zneužít. Odmítněte sdílet osobní údaje a nikdy neprovádějte žádné platby. Okamžitě přerušte komunikaci a osobu zablokujte, abyste zabránili dalšímu kontaktu. Pamatujte, že nejste sami. Obraťte se na důvěryhodné osoby, jako jsou rodiče, přátelé, učitelé nebo poradci, aby vám poskytli podporu a radu. Uložte si záznam o setkáních s útočníkem. Pořizujte snímky obrazovky, zaznamenávejte URL adresy a uveďte podrobný popis útočníka. Nezahazujte žádné důkazy. Kontaktujte policii a nahlaste incident. Buďte ostražití a sledujte jakékoliv známky dalších pokusů o navázání kontaktu s vámi. Okamžitě nahlaste jakoukoliv podezřelou činnost. Pamatujte, že vaše bezpečnost je nejdůležitější. EUCARE. Společně beze strachu.